Smutné zprávy o hořící Austrálii obletěly skoro celý svět. Požáry zasáhly miliony hektarů půdy a stovky milionů zvířat, včetně ohrožených druhů. Nenávratně mizí původní biotopy a s nimi i domovy mnoha živočichů a rostlin. K vlně solidarity se přidala i Zoo Praha a skrze ní i česká veřejnost. Částka, která se doposud na pomoc Austrálii vybrala, předčila veškerá očekávání. Doposud vybraná finanční podpora a její využití byla v Zoo představena za velkého zájmu médií. My jsme s tou sbírkou začali v pondělí 6. ledna večer, poté, co jsme de facto vyzvali veřejnost, aby pomohla Austrálii a posílala na jeden z těch fondů, které byly k dispozici. Těsně před zahájením sbírky uvolnili pražští radní na pomoc Austrálii 160 tisíc korun. Učinili tak na návrh Zoo Praha a peníze byly uvolněny z projektu 3 koruny ze vstupu. Nám pak řada příznivců Zoo Praha psala, že by rádi přispěli naším prostřednictvím a to nás vedlo k tomu, že jsme udělali podúčet na tom našem sbírkovém kontu Pomáháme jim přežít. Od toho 6. ledna večer došlo na tu sbírku 13,5 milionu korun téměř. Ve chvíli, kdy si povídáme, to bez pochyby bude ještě víc. Máme tady ohromné prostředky, postupně posíláme jednak na tu bezprostřední pomoc, na v podstatě obrazně hašení toho požáru a za druhé potom na dlouhodobější anebo dlouhodobou dokonce ochranu ohrožených druhů té skutečně výjimečné australské fauny. Tady máme Rogera, to je samec koaly medvídkovitého, který vidíte, že má popálené tlapky, takže ho chovatelé musí krmit uměle. Ale když tady ukazuje Rogera, tak on tady zastupuje mnoho a mnoho koalů a dalších zvířat, která ty požáry postihly obdobným způsobem. Tato velkorysá a cílená organizace veřejné sbírky na pomoc se záchranou a obnovou australské fauny, iniciovaná pražskou zoologickou zahradou, je velmi inspirativní. Je důkazem srdečného přátelství mezi našimi zeměmi a připomíná nám, že příroda patří nám všem. Já děkuji všem, kdo nám posílají. Blížíme se už milionu australských dolarů, což je úplně něco neuvěřitelného. Prostě byla to holčička, která rozbila kasičku a poslala 500, byl to dárce, který poslal 300 tisíc. Za tuto závratnou sumu vděčíme především vám, nejen návštěvníkům Zoo Praha, ale i tisícům lidí z České republiky, kteří svou štědrostí a solidaritou přispěli na pomoc hořící fauně a flóře v Austrálii. Musím poděkovat nejenom vám, dárcům, ale i těm, kdo tu sbírku pomáhají propagovat. Zejména tedy bych jmenoval v tuhle chvíli Českou televizi, která vysílá asi 105krát ten spot. Abych určitě rád poděkoval všem Pražanům za to, že prostě poslali peníze tady na tu záležitost zcela dobrovolně, že jim leží na srdci ten osud i životního prostředí na opačné straně planety, protože jak dnes vidíme, ty globální změny klimatu se týkají nás všech a bude nutné s tím něco dělat. Dostali jsme od vás opravdu ohromnou sumu. Velká část z ní už odešla nebo odchází do Austrálie. Opravdu pomáhá. Pomáhá bezprostředně a bude pomáhat i dlouhodobě. A samozřejmě budeme moc rádi, když s námi zůstanete a když nás budete dál a naším prostřednictvím tedy australské ochránce přírody podporovat.